se vůbec nemáme čeho bát. Podle našeho výzkumu nedojde k další emisi nejméně 2 měsíce, 4 dny a 7 hodin. Její intenzita bude 3 na Bergamově škále, což je 2,13. Nebudu zacházet do detailů, ale musím říct, že něco takového jsem nikdy předtím neviděl. Podle encefalogramu to vypadá na značné poškození nervového systému, ale jiná měření ukazují, že je všechno v naprostém pořádku. Úžasné. Možná to má něco společného s emisí. To rozhodně, ačkoliv zatím jsem vůbec nebyl schopen vymyslet racionální vysvětlení něčeho tak abnormálního. Hele, probral se. Vítej zpátky ve světě živých, Stalkere. Jak se cítíš? Pamatuješ si, co se ti stalo? Máš chuť vtipkovat, co? Vypadá to, že se brzo vzpamatuješ. Jsem Lebeděv, vedoucí skupiny. A jsem tady za všechny zodpovědný. A to včetně tebe, dokud jsi tady. Říkáme si jasná obloha. A ty jsi teď v naší základně. Sebrali jsme tě v bažině chvíli po emisi. Štěstí? Pochybuji. Fakty jsou tyhle. Přežil si emisi. To je první věc, kterou nedokážu vysvětlit. Za druhé, naše hlídka tě našla v bažině, což je v podstatě nekonečný lán pohyblivých písků. A za třetí, málem tě rozervali na kusy pseudopsy, ale naši chlapi se k tobě dostali včas. Takový sled událostí podle mě znamená, že to není jen štěstí. Ale co? Musím dokončit, co právě dělám, takže v tomhle hovoru budeme pokračovat později. Ty sám bys nevěřil některým věcem, které jsem slyšel. Ale co, pro takového šťastlivce máme brink na účet podniku. Aspoň se trochu zrelaxuješ a povyprávíš mi o svých příhodách, protože umírám zvědavostí. Tak jo, napij se a já ti o tom něco řeknu. Dřív tady býval celkem klid.
Měli jsme vyšlapané cestičky, prozkoumané správné místa a přístup pokryt. Samozřejmě bažiny nejsou zrovna materiál první třídy, ale nebylo to zas tak špatné. Jo, nebylo to špatné. Až do poslední epizody. Největší, jakou jsme tady viděli. V poslední době se chlapi modlejí k bohovi i ke všem čertům vždycky, než vystrčej noze ze základny, protože vrátit se živej, to je pomalu zázrak. Ale zatím se držíme pohromadě, protože chlapi tady nejsou kvůli prachu. Bojujou za dobrou věc. Sbíral jsem flašky, jednu za druhou, a to mě přivedlo sem. A dělám se. Pravda je, že venku pro mě prostě není míst. Svět mě nechce. Tak jsem nakonec přišel sem. Nejdřív do zóny a pak k jasný obloze. Chlapi jsou v pohodě a potřebují. Vrátěj se z mise, já jim nalím drink, řeknu pár zprostých vtipů a hned je drink. Je to jednoduchý, ale funguje. Mimochodem, říkají mi mráz. Naší základně. Jak vidíš, je to malá rozpadající se farma uprostřed romantických nekonečných bažin. Nemůžu ti říct, kde to přesně je, ale je to poslední místo v zóně, kde můžeš potkat opravdový lidi. Chlapi, kteří s tebou nevyjebou, nebodnou tě dozad, nebo tě nenechají vykrvácet jen, aby ušetřili lékárničku. Víš, proč jsi o tom nikdy neslyšel? Protože o nás chce vědět až moc lidí. A čím víc opravdu ví, tím líp. Lebeděv je náš šéf. Ten chlap je tvrdý jako skála. Lepivo, ten drží celou partu pohromadě. Pak tady máme Beanpole. Profesora Beanpole. Ten je jako chodící encyklopedie. Skřížená s kalkulačkou. Ví o zóně víc než... no kdokoliv. Náš technik se jmenuje Šedivák. Dokáže udělat bouchačku i s nábojem a z prázdný plechovky. Možná by použil pár součástek, ale fakt jenom pár. No a nakonec Suslov. Je to kšeftař, ale není jako ostatní. Neskusujte obrat nebo s tebou. No, brácho, když Lebeděv říká, že tě chce vidět, tak není čas na diskusi. Běž, pokecáme později. Nevšiml jsem si tě. Rád tě vidím, mladíku. Vypadáš mnohem lépe. Lidé se pletou ve své víře, že chápou esenci toho, co představuje zónu. Někteří ji považují za univerzální zlo, jiní za zázrak seslaný lidstvu, jiní zase jenom za zdroj bohatství. Všichni se pletou. Zónu není možné pochopit, pokud se na ní díváš lidským viděním. Navíc je příliš brzo, než aby se o to lidé vůbec mohli pokoušet. Ergo jsou činy vlády i stalkerů s ohledem na zónu nerozumné a já se bojím potenciálních následků, které by mohly, nebo spíše které opravdu jsou, naprosto nepředvídatelné. To pochopitelně představuje veliké nebezpečí. Mladíku, kdybych jen tuhle otázku dokázal odpovědět. Pilně studujeme zónu a doufáme, že to najdeme. Zóna se objevila jako následek činů, říkáme jim třeba nerozumné lidské činy. A my teď nejsme schopni navrátit vše do status quo. Zónu není možné zničit, ani sama o sobě nezmizí. My, jasná obloha, věříme, že jediným způsobem je spojit člověka se zónou. Klíčem je koexistence. Jak to je nejlépe vysvětlit? Zkusíme to takhle. Jakýkoliv komplikovaný systém v přírodě, a to zahrnuje i zónu, v nepřítomnosti destabilizujících externích elementů automaticky míří ke stavu rovnováhy. A teď? Teď jsme zažili gigantickou emisi, která změnila tvář zóny. Systém se stal nestabilní a narušený. Prostě došlo k poruše. Zóna vytváří emisi za emisí a při každé se naplňuje energií tak moc, že ukazatele na mých senzorech oscilují neuvěřitelnou rychlostí. A pokud nenajdeme způsob, jak ten trend zvrátit, následkem může být katastrofa nesrovnatelně větší než nehoda z roku 1986. Nejdůležitější lekcí je však, že ta chyba není výsledkem přirozených procesů. Je to práce lidí. To se pokoušíme zjistit. Možná, když zjistíme, kdo narušil rovnováhy zóny, dostaneme tak šanci odvrátit katastrofu.
Jelikož ten průser způsobil člověk, možná je člověk jediná síla, která to zase může dát do pořádku. Já v to rozhodně doufám. Obávám se, že na tuhle otázku nemám odpověď. Navrhuji, aby ses na to zeptal Lebeděva. Pokud mě budeš potřebovat, tak víš, kde mě najdeš. Nadýchal ses trochu čistého vzduchu? No, vypadáš líp. Řeknu ti něco o situaci. Jsi na základně jasný oblohy. Nesnaž se vzpomenout, kdo jsme. Nikdy si o nás neslyšel a má to dobrý důvod. Naším cílem je výzkum zóny. Věříme, že zónu je potřeba studovat a pochopit, aby lidstvo vědělo, proti čemu tady stojí. Pochopení je klíčem ke koexistenci se zónou, protože když se nad tím zamyslíš, je zóna ten nejúžasnější fenomén, na který lidstvo za celou svou historii narazilo. Jak jsem říkal, výzkumníci, snažíme se odhalit povahu zóny, určit, co ji vyvolalo a zjistit pravidla, která řídí její existenci. Nejdeme po penězích, nehledáme artefakty, nemáme zájem o války, o území s ostatními frakcemi. Proto se schováváme tady v bažině a soustřeďujeme se na výzkum. Naší silnou stránkou není boj, ale znalosti. Znalosti zóny, získané za dlouhé roky výzkumu. Víme o ní víc než stalkeři a vláda dohromady a náš výzkum se konečně začal blížit k vytvoření jasného, rozumného, celkového obrazu. Až do masivní emise před několika dny. Ne, ta emise byla neuvěřitelně silná. Nestačila nám na ní stupnice. Byla jako hurikán, který se prohnal celou zónou a změnil ji. Všechno je jinak. Známá a relativně bezpečná místa jsou najednou silně radioaktivní a plná anomálií. Ale teď je možné dostat se do části zóny, které byly léta nepřístupné. Ani ti nejdrsnější stalkeři nevědí, co je na jejich oblíbené cestě čeká. A další věc, kterou změnila, jsou lidi. To se stalo zjevným hned. Emise zničila křehkou rovnováhu mezi frakcemi a ty teď spolu bojují o teritorium. Jinými slovy, stala se spousta podivných věcí a já ještě pořád nechápu všechny důsledky těch změn. Od emise uplynulo teprve pár dní. No a podle mě je vůbec nejpodivnější to, že si to dokázal přežít. Aha, jak ti můžu pomoct? Dostat se odsud není snadné, to ani náhodou. Bažiny jsou opravdové bludiště z rákosí a radioaktivního tekutého písku, plné hrozných příšer a lidských zrůd. A opravdu nevím, kdo z nich je ten horší. Bezpečně ti může provést jenom cvičený průvodce. Máme jich jenom pár. Chlapy, kterým bych svěřil svůj život bez zaváhání. Na neštěstí to není tak snadné, protože když tě nechám jít, nezůstane naše přítomnost tady tajemstvím dlouho. V poslední době tady máme celkem tvrdé časy. Emise snížila počet anomálií v bažinách, díky čemuž je teď oblast s nás přístupná banditům a dalším mizerům. Je jich tolik, že se brzy utáboří přímo v naší základně, pokud s tím něco neuděláme. Ale problém je, že my nejsme zrovna bojová parta, takže pořád ztrácíme území, ale ty. Stačí se na tebe podívat a je vidět, že jsi profi. Tvoje zkušenosti by mohly zachránit životy spou... Dost keců, došlo k dalšímu útoku na naše postavení. Pomoz nám ho odrazit. Pokud ti to pomůže v rozhodování, jsou tam někteří z chlapů, kteří tě zachránili. Pamatuješ si ještě, jak přežít v zóně? Výborně. Dík obchodníkovi, on ti dá nějaké základní vybavení. A pak zaměř přímo k naší pozici. Jakmile budeš mimo základnu, poslouchej mé rady. Pokusím se tě provést tím nejhorším. Překupníku, jde k tobě bojovník. Dej mu všechno vybavení, který bude potřebovat na misi venku. Rozumím. Pohni sebou. Stalo se to. Co?
Jo, zavázat. Návštěva? Hned tam budu. Konečně. No a vezmi si tohle základní vybavení. Dostal jsem příkaz vydat ti nějaký vybavení. Na otázky není čas, chlapi, tě potřebujou teď hned. Pokecáme později. Potřebujou tě u postavení, tak běž. Slyšel jsi to volání o pomoc z druhého postavení, ne? Kamatuj, pokud chceš být dobrý střelec, musíš střílet v tu hodnou chvíli. Dobře, budu ti věnovat pozornost.
do krytu. Zase si přežil emisi. Ani mě to nepřekvapuje. Naši chlapi tě sebrali kousek od věže, když se to trochu uklidnilo. Víš, Bean Polev měl pravdu. Na tebe prostě nemáme vědecké vysvětlení. Věří, že jsi získal, řekněme, nezvyklé schopnosti, které ti pomáhají přežít anomální aktivity, které by kohokoliv jiného doslova rozervaly na atomy. A taky to vypadá, že něco zvyšuje výkon tvého těla hned v několika oblastech, až na úroveň, kdy ukazatele našeho monitorovacího zařízení přechází mimo stupnici. Počkej, počkej, nevzrušuj se tak. Vždycky to má nějaký háček. Každá emise ničí tvůj nervový systém a pokud to bude pokračovat, zemřeš. Normální emise je uvolnění energie akumulované v zóně, v podstatě vybití, výboj. Ale co se děje teď, je něco úplně jiného. Podle mě zvyšující se pravidelnost emisí je odpověď zóny na nějakou vážnou hrozbu, podobně jako reaguje lidský imunitní systém. Je obtížné racionálně vysvětlit koexistenci mezi lidmi a zónou. Zóna nás v některých oblastech toleruje, ale do jiných nám zabraňuje přístup. To, co se nachází za vypalovačem a dál směrem k centru zóny, je tabu, místo, kam stalkeři nesmí. Myslím, že nedávné události v zóně se vztahují k faktu, že tabu někdo porušil a dostal se přes vypalovač mozku. Těžko říct. Pro odpověď na tu otázku bych potřeboval vědět, co je v centru zóny. Podle některých monolit, podle jiných plnič přání. Ti jednodušší sní o hromadách vzácných artefaktů. Sám jsem kdysi v elektrárně byl jako mladý specialista, ale nevím, co tam je teď. Ale můžu s jistotou říct, že se vypalovač neobjevil jen tak náhodou. Zabraňuje v přístupu ke středu zóny. Lidé se za vypalovač mozku prostě nemohou dostat. Nemyslel jsem si to až do velké emise. Sakra, nikoho to nenapadlo. Ale pokud budeme považovat emise za obranou reakci, pak je odpověď jasná. Někdo se dostal přes vypalovač a zóna odpověděla emisí. A jelikož emise nepřestaly, tak ten někdo musí být pořád naživu. Zóna se ho snaží dostat a přitom zabíjí vše živé. O zóně toho vím spoustu, ale nemůžu se s tebou podělit o všechno. V některých věcech mi prostě budeš muset věřit. Systém, jakýkoliv systém, potřebuje rovnováhu. Zóna je teď nestabilní, a nestabilita se stále zvětšuje. Pokud nezastavíme ty neustálé emise, stane se zóna tak nestabilní, že dojde k další katastrofě. Což nás přivádí k tomu, co dělá jasná obloha. Snažíme se té katastrofě zabránit. Máš pravdu, ale víme, jak zabránit katastrofě a zastavit emise. A to už něco znamená. Musíme zjistit, kdo byl v centru zóny a zastavit je za každou cenu. Mezi tebou a zónou existuje podivné spojení. Na jednu stranu tě každá další emise pomalu zabíjí.
Na druhou stranu přežiješ v situacích, kde jiní nemají šanci. Mám pocit, že tvé schopnosti, tvůj dar prokletí. Říkej si tomu, jak chceš. Znamená, že se můžeš dostat na místa, o kterých se jiným ani nesní. A zrovna teď musíme jednat opravdu rychle. Věděl jsem, že se na to zeptáš. Odpověď je jednoduchá. Pokud emise nezastavíme, tvůj nervový systém pomalu schoří a ty zemřeš. Pomoz nám a zachráníš se. Já vím, zní to jako hláška ze špatného filmu. Ale opravdu nemáš moc na výběr. Na neštěstí ano. Tak co, pomůžeš nám? Tak pozorně poslouchej. Využili jsme všechny své kontakty v zóně. Díky tomu jsme se dozvěděli, že se jeden stalker vyptával u kordonu Sidoroviče na celkem divné součástky. Víc nemáme, ale je to stopa. Přes bažiny, jak jinak. Ale pamatuj, co jsem říkal. Pro emisi se v oblasti objevila celá armáda nejrůznějších šmejdů. Teď tam ovládají skoro všechno. Jsme v obležení a to opravdu nepřeháním. Takže než ti budeme moct pomoct dostat se ke kordonu, musíme získat kontrolu nad bažinami. A s tvou pomocí si myslím, že bychom to mohli zvládnout. Tak mluv. Cizinče ze vzdálených zemí. Co přinášíš? Kabelu praskající ve švech naplněnou exotickými zázraky? Jo, slyšel jsem tvůj příběh. Řekl bych, že hlavní na tom je jedna věc. Furt žiješ. Věci se dají snadno nahradit, pokud je ti zóna příznivá. Tak co, budeme obchodovat, nebo si ještě chceš na něco zeptat? Přesně takový lidi jsme. Dalších 15 minut života nebo náhradní hlavu si koupit nemůžeš. Ale nás obchodníků je potřeba všude. Dokonce i v zóně, dokonce i v bažinách a pod zemí. To, že je zóna pod zámkem a armáda drží všechny cesty dovnitř i ven, je jen iluze. Mysli na to. Dneska můžeš najít artefakty a vzácné druhy ze zóny na celém světě. A stalkerům nikdy nechybí konzervy, vodka, munice ani vybavení. Za to všechno musí být někdo zodpovědný, ne? No a ten někdo jsme my. Tady to není jako prodávat kopírovaný CDčka na tržnici a rozhlížet se, jestli už nepřišla policejní šťára. Tady je situace fakt jednoduchá. Vnější svět má zájem o zónu a naopak. Ale je to oficiálně zakázané, omezovaný a podobně. A tak jsme tady my. Staráme se, aby byly splněny zájmy všech na obou stranách a všichni byli šťastní. Mezi překupníkama se vypráví vtip, že když na tebe někdo zamíří bouchačkou, tak je nejlepší zkusit ji od něj koupit. Nebudem o tom mluvit. Nemáš tušení, jak mě unavuje ty krámy přeprodávat. Venku je tuna běžných artefaktů. Ale ty nejlepší kousky procházej tudy. A já neměl na skladě unikátní kousek už celý věk. Kdo ví, možná stalkeři už našli všechno, co se dá najít. Sakra. Dostat se za vypalovač, to by byl úplnej sen. Slyšel jsem, že se tam dá sehnat dost artefaktů, aby si smohl v pohodě do konce života. Pokud teda nechcípneš přímo tam. Je na čase, abychom se my překupníci spojili, využili naše kontakty a zkusili se přes ten krám dostat. Jo, já vím. No co, poslouchej. Už jsem ti řekl všechno, co potřebuješ. Čas jsou peníze. Takže pokud chceš obchodovat, hurá do toho. Pokud ne, tak se uvidíme později. Bezpečnou cestu.
Внимание, анекдот! Как-то один мажор присытился своей халявной жизнью. Захотелось ему экстрима. Затарился он, значит, самым навороченным броником, волыну наикрутейшую купил, навешал на нее все, что только можно. Гайки вообще у ювелира заказал, платину. В общем, запаковался по полной. Ну, и отправился в зону. В наглую проехал через блокпост, часовому на ходу пачку баксов кинул. Едет, значит, по зоне, Хеннесси из горла хлещет, колонки какую-то попсу шпарит. В общем, как обычно, чувствует себя хозяином жизни. А тут вдруг, опа, хриплый голос в мозгу. Слышь, пацан, закурить есть? Старьё. Сталкеры, что хочешь? Stejně by to nefungovalo. Pokud se chceš vrátit na základnu, stav se k rybářské vesničce a najdi tam některého z průvodců.